OK, zdravím vás, dámy a pánové, u tohohle videa. Asi nečekaně, asi se to nečekali, je úterý, nebo doufám, že to vydávám v úterý, ale momentálně je pondělí a dneska nám vyšlo, nebo vyšla, pozor, dvě letadla, což je Airbus A319 a Airbus 321. Oboje mají dvě verze motorů, jako to je u 320. Všechny si tady vyzkoušíme, jak CFM, tak i IAE. Nejdřív začneme Airbusem 319 CFM motorama. Tady máme liverku Austria na Lufthansa dvakrát a EasyJet. Těch liverek je tam víc, jenom já jsem to takhle narychlo nějak postahoval. No nic, nebudeme to vůbec zdržovat, protože to video nechci dělat krátky, aby jsem to všechno stihl sestříhat, všechno udělat. Takže beru Lufthansu a jdeme na to. Tak jo, jsme tady. Na první pohled to vypadá jako kdyby to byl normální Airbus. Ale ono tomu však nikoliv, no to vypadá podobně nebo stejně. Tak je to od Airbusu, že jo, co chcete. Ale navenek, jak se můžeme všimnout, tak je to opravdu Airbus 319. Model teda zatím vypadá pěkně, kokpit. Tablet asi taky vypadá stejně, nic novýho tu asi není. OK, dveře se mi možná zdají jiný, ale to taky bude, že je to jiný model. No a krásná kabina lufthansovská. Tady asi opravdu vidíte, že je to fakt jakoby menší letadlo oproti 320. Tady máme teda Lufthansa sedačky, nevím, jestli to je takhle v reálu nebo ne, já jsem Lufthansou nikdy neletěl. Ale jo, kamery si ještě teda nastavím mimo video, ale zatím to vypadá pěkně. Jako nebude to úplně žádný zázrak, jo, máme tu 320, je to podobný, jenom prostě bude jiný model, jiná ta ovladatelnost a jiný zvuk, ale systém toho letadla a textura kokpitu je téměř stejná, jo, takže nic novýho. OK, my se teda vrhneme na take-off a poslechneme si zvuky motorů. Tak jo, jdeme teda na to. Neřešte teď vůbec, že jsem něco neudělal, je to jenom tak narychlo. To šlo od té země úplně samo, tyjo. Nevím, jestli teda jsou to zvuky jako v reálu, já jsem 319 nikdy neletěl, když tak, jestli tu mám nějakého specialistu na to, tak mi určitě napište do komentářů. Ale jo, při take-off, jo, teď mě to hlásí. Tohle myslím, že v 320 není, že mi to takhle hlásí po take-off. To je docela hustý, jak to tady hlásí, tyjo, to je novinka. Textura jakoby zatím vypadá fakticky famózně. To se musí nechat, to udělali velice dobře. Take-off byl taky suprovej, taky že je to malý letadlo, že? Takže moc dlouhou dráhu nepotřebuje. No a teď zkusíme teda s tím přistát, jestli teda to bude nějaký dobrý, lepší jak s 320 nebo ne. Ale ovladatelnost zatím je pěkná, ta se mi hodně líbí. Také koukám, že jsme hodně lehký, jo. Ale zatím mám s tím letadlem dobrý pocity. No a jsme dole teda. Krásně reverzi. V kokpitu koukám, že nejdu ani slyšet. To nevím teda, jestli je v reálu nebo ne, že nejdu slyšet reverzi, ale v kokpitu je to možný. Dobře, no takže to byl Airbus A319 s motorama CFM, takže teď konc můžeme jít na Airbus 319 motory IAE. Okáčko, takže jsme tu zase. Tak to nějak vypadá, je to vlastně stejný, jenom prostě motory jsou jiný, takže jenom zletíme, mě jde prostě jenom o ten zvuk. Takže jo, jdeme na to. Jo, tak tenhle zvuček byl lepší. Tenhle zvuček byl fakticky lepší než ten předešlej.
Tam ten předešlej měl zvuk jako 320, jo, to chápu, ale teď konc, to bylo opravdu jiný, proto si dáme ještě pohled zvenku. Jo, dáme si pohled ještě zvenku, jak to bude znít, kdybych jel nahoru, já nevím, tady do trávy, tak to vůbec neřešte, jo, a teď vidím úplně nic, jo, takže teď jde hlavně o ten zvuk, tak jo, jdeme na to. OK, to taky nebylo vůbec špatný. Takže já bych se přesunul na výsledek nebo hodnocení. Tady asi nebudeme co řešit. První máme funkčnost kokpitu, no tak tady bych asi nic neřešil. Tady prostě jde všechno, na co chcete si sáhnout, chcete interaktovat. Jo, tak prostě všechno jde, je to Fénix, jo, je to prostě Fénix. Tady všechno prostě jde, kromě tady toho koukám, ale to není nic, co by vám omezovalo letět, jo, takže jo, prostě tady to všechno jde, všechno to je to prostě jako stejný u Airbusu 320, jo, takže tady bych dal prostě 10 z 10, jo, prostě tady není co řešit. Potom tu máme textury, které si myslím, že vypadají trošku rozdílně oproti 320, ale není to nic hroznýho, jo. U té 319 to možná ani tak není, jo, 319, 320 ty asi budou úplně stejný. Jo, když kouknem tady na venek, tak ty textury jsou prostě jako 320, je to prostě dobrý. Takže textury dávám 9 z 10. Ovladatelnost. Ovladatelnost jsem s tímhletím velice spokojený. I když jsme asi byli lehký, takže to šlo samo, ale byl jsem spokojený. Bylo to asi podle mě lepší jako u 320. Šlo to prostě samo. Uvidíme, až někam poletíme, tak uvidím ještě, ale zatím jsem velmi spokojený, takže ovladatelnost dávám 9 z 10. No potom tu máme cenu, tu si necháme na úplný konec, jelikož tohle jsem kupoval v bundlu jak 319, tak 321, takže cenu si necháme na konec. Tak jo, teď tu máme Airbus 321 CFM motory. Tady mám stále, koukám jenom Air France a Austrian. Jo, koukám, že tu jsou i v 321 dvě třídy. Já beru asi Austriana a jdeme se do toho pustit. Tak jo, jsme tady a koukám už od pohledu, že ten kokpit je, mám pocit, jinačí. Nevím, jestli se mi to zdá, ale je podle mě úplně, nebo ne úplně to ne, ale trošku jinačí než 320 a 19. Když tak mi dejte vidět, jestli to tak je nebo ne, ale mně to připadá takový jinačí, tyjo. Koukám, že do tabletu, tyjo, se ta 321 vůbec nevešla. Koukám, že má i ty vole hodně dveří. Koukneme teda sem na venek, je to vědět, že je to větší letadlo, tyjo, to je paráda. Teda nevím, co je tady to je asi možná nějaký bok, nebo to tam má být. Nevím, každopádně je to, koukám na obou stranách, tak nevím, jestli to je bok, nebo to tady má být. To mi když tak můžete dát vědět do komentářů. Ale zatím ty textury vypadají dokonale. Jak je to takový vošlý, jaký špinavější, to se mi fakt líbí, tyjo. OK, takže tohle bychom teda měli zvenku, ještě si to potom zhodnotíme. Takže teď konc bychom teda mohli jít na take-off a poslechnout si zvoučky. Nevím, jestli to bude teda stejný nebo jiný, uvidíme, jdeme na to. OK, takže teďkonc si opravdu nejsem jistý, nebo asi jsem si jistý, že teďkonc jsme vůbec neslyšeli ty motory.
Potom se samozřejmě ještě podíváme zvenku, jak to zní, ale zatím jako jsem je vůbec neslyšel, což je zajímavý, nevím, jestli to je v reálu nebo ne. Každopádně Takeoff, tyjo, nechtělo se mu nahoru, nechtělo. Nevím, jestli to bylo díky tomu, že jsme měli malou rychlost, je to možný, ale ten model vypadá fakticky nádherně, jak je to prostě větší letadlo. Jak jsem prostě zvyklý na jenom 320 a teď prostě je to delší, to je fakticky pěkný. Zkusíme s tím každopádně teďkonc přistát. Ale zvuky jsou určitě jiný, to vím na 100%, že zvuky jsou jiný. Potom si to pustím ještě zvenku, každopádně teďkonc se soustředím na přistání. Tak, touchdown. Jasně, reverzi zase neslyším v kokpitu, koukněme se, no. Tady už to slyším. Tak jo, teďkon teda zkusíme zvenku, jestli teda něco uslyšíme nebo ne, tak jdeme na to. Teď zvenku mi to připomínalo normálně jako Airbus 320. Přistávalo se mi poměrně dobře, sice to nebylo jako 319, ale téměř dobře se mi přistávalo. Ale zvenku opravdu jakoby ten zvuk zní jako 320. No nic, jdeme se vrhnout na druhý typ motoru. Tak jo, jsme tu opět v Londýně. Krásně z British Airways, tady krásně motory. Takže já bych to vůbec nezdržoval, jdeme rovnou na to. Nejdřív z kokpitu a potom si tu dáme zvenku, takže jdeme na to. WTF, jak se to se mnou třese, to nevím, jestli teda má takhle být, anebo jestli to je bug. Každopádně je určitě slyšet, že to je jiný, ale zase v kokpitu to moc neslyším, tyjo. V 320 a v 319 jsem to teda slyšel líp. Možná, že je to způsobeno tím, že jak je to letadlo dlouhý, tak ty motory jsou daleko od toho kokpitu, tak proto to nejde slyšet. To nevím, všechno mi napište do komentářů, jsem zvědavej. Každopádně my si to teď půjdeme poslechnout zvenku. OK, takže jdeme si to poslechnout schválně zvenku, jak to bude znít. Tak jo, tak jdeme na to. Jo, tak tenhle ten zvuk byl fakticky dobrý. Tady ten zvuk byl asi nejlepší ze všech. Zvuk z tady těch motorů u 321 je prostě bombový. Jdeme teda hodnotit. Takže první tady máme funkčnost kokpitu. Jo, prostě tady, já nevím, jestli to mám furt říkat, tady prostě není co řešit, jo. Tady ani nemá cenu se s tím zdržovat, to je prostě 10 z 10 rovnou. Potom tu máme tady British Airways, jo, no, to je pěkně dlouhý letadlo. Ten, co sedí tady u nouzového východu,
tak má nejlepší místo na světě. Má místo na nohy a má krásně místo na výhled. Na, tyjo, to je nejlepší místo, až poletím někdy 321, vím, jaký chci místo. Takovýhle výhled, ty kráso, to je fakticky pěkný. No máme tu potom textury, kde, asi se budu opakovat, ale textury 9,5 z 10, jo, prostě. Ovladatelnost, ovládá se mi s tím trošku hůř. Jo, na take-off tak to moc nechce nahoru. Ale to je jasný, to bude přeci na ovladatelnost, než je přece u 319, takže ovladatelnost dává 8,5 z 10. No a tentokrát tu máme cenu, takže cenu, tady jsem to kupoval v obě dvě letadla. Bylo to v jednom peku, v jednom balíčku, takže mě to stálo nějakých 40 liber, což je nějakých 1100 korun, což vlastně nejspíš máte jedno letadlo Airbus 320, jo, takže ta cena je úplně šílená. Ta cena dávám určitě. Když bych to měl zvážit na Fénixe, který dává vysokou cenu za jedno letadlo a potom i kvalitu těch letadel, tak si myslím, že dávám určitě 9,5 z 10, si to zaslouží. Je fakt dobrá cena, fakt dobrá. Takže celkový hodnocení za obě dvě letadla dávám 9 z 10. Je to dobrý, pokud máte rádi tady ty letadla, určitě se to vyplatí, je to Fénix. Jo. Fénix dělá dobrý letadla, má dobrou 320 a určitě jsem rád, že jsem si to takhle krásně koupil a podpořil je. Uvidíme, třeba v budoucnu vymyslí něco dalšího, co bude pěkný. Tak jo, takže tohle byla reakce na nový letadla, který vyšly. Určitě mi pište lety s tady těma kráskama, já zase poletím si nějaký zase svý, který si vymyslím. Jo, a potom ty další lety budou už vaše, takže pište, já si to všechno zapíšu. Myslím si, že se máte určitě na co těšit. Tak jo, dejte tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku, no a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím, čus.